samozřejmě domácí skonsolidovaný hodím favorit, ale myslím si, že jsme těch 52 minut přispěli takovou aktivní hrou a slušným výkonem k dobré úrovni utkání, že opravdu se bylo na co dívat a byl to docela zajímavý zápas, rychle hranej a už chci se vyhnout slovu neskušenost, prostě fatální zkrat v poslední vteřině druhé třetiny nás se jako dost nalomil, i když jsme ještě chtěli s tím něco udělat, tak už tam ta síla nebyla taková, ta koncentrace odešla trochu v té útočné fázi, v koncovce jsme to předržovali a dva zbytečné fauly, s tím prostě bychom nemohli hrát, tady s těmi dvě soupeři nás dostali do tří a definitivně se utkání zlomilo. Ale my nekoukáme na postup do baráže, chceme uhrát 10. místo a musíme se skoncentrovat na středu a tady z tohohle zápasu se poučit, protože každý takový soupeř je pro tyto naše mladíky neskutečně cenné a jsou to pro ně skvělé zkušenosti a bude důležité, aby si z toho vzali to správné poučení. Ten výsledek neodpovídá průběhu zápasu, ten zápas byl poměrně vyrovnaný. A rozhodl ten závěr té druhé třetiny, kde se nám z něčeho podařilo dát gól na 3-1. Trošku odskočili, jak jsme se nějak tak uklidnili. Soupeř výborně Brusel, my jsme s tím počítali. A oni prostě ještě líp, než my jsme počítali. A my jsme se s tím špatně vyrovnávali. No, pak nám pomohly ty přesilovky, jsme dali góly, tam už jsme to potom kontrolovali. Ale rozhodující moment byl ten gól na 3-1, si myslím. Jinak říkám, poměrně vyrovnaný utkání bez posledních pár minut.